Ty Moskaly vedou, i když si myslím, že ten náskok před Pešaltova a Burzatem se trošičku stenčil, ale Fajlová a Skaly mají už téměř jistou medaili. Ale teď pozor, přicházejí Shinnett a John Kerovi, reprezentanti Velké Británie, skočtí sourozenci, kteří by chtěli také rádi získat poprvé své společné kariéře medaily. Jsou třetí po originálním tanci. Vybrali si tentokrát hudbu od anglické alternativní rockové skupiny Muse. A protože oni vždycky vymýšlejí něco velmi originálního, tak jsem velmi zvědav.
Chinnett a John Kerrovi. Skotský sourozenecký pár, který přesídlil do Spojených států za Evgenie Platovem a stále žije svůj medailový sen. Možná si vzpomínáte na loňskou science fiction, kterou ohromili krasobruslařskou Evropu i svět. Tentokrát další zajímavá kreace na skladbu Ruled by Secrecy od skupiny Muse. Znovu jsme viděli přesná gesta, velmi zajímavý výraz. Je to sourozenecký pár, o tom vždycky říkám, že musí hledat jiná témata než ta milostná. A Kerovým se už několik sezon daří vždycky vymyslet něco, co nějakým způsobem provokuje, je zajímavé, je prostě originální. Tak paní Žáková, váš soud, prosím. Mě zaujala hned ta skvělá párová pirueta v úvodu, řekla bych, že to byla opravdu zatím nejlepší, kterou jsem tady viděla, ale ta rychlost nabíraná těmi takzvanými nepřímými odrazy, oni přímo po tom letě letí, po tom ledě letí. Trochu se rozhodili pouze v twizzlech, ty nebyly plně synchronní, ale jinak to bylo opravdu zase perfektní a obdivuju invenci teď zase pro změnu Platová, protože těch men je tady hodně. Jsou to všichni bývalí vynikající tanečníci, kteří umí udělat tanec pro ten daný pár, vystihnout, co je pro ně nejlepší a co všechno se dá i v těch maličkostech ještě vymyslet. Podívejte se na Evgenie Platová, dvojnásobného olympijského vítěze. Když jste mluvila o těch twizzlech, on se John přiznal, že twizzly zrovna není jeho láskou, nejsou jeho láskou. Chinnett zase, ona je levačka, všechno dělá levou rukou, tak jí dělali problémy otočky na druhou stranu, než se naučila, ale zvládla to perfektně. Také tihle dva mají nový osobní rekord a vypadá to, že ten boj o bronz vyhráli, protože jsou druzí za Fajelovou a Scullym a Pecheltová a Burza z Francie jsou třetí o 4 desetinky, takže to bylo napínavé až do poslední chvíle.